Tak toto byly latinskoamerické tance do 11 let. Seš tu mezi prvníma, ty se nemůžeš dočkat, viď? Nevím, my jsme prostě přijeli brzo. Taky seš tu mezi prvníma, viď? Nemůžeš se dočkat. Už se těšíš? Jo. To je dobře. Mezi prvníma, nemůžete se dočkat. A víte o tom, že příští soutěž bude tancovat rodiče? Disco? Soutěž? To mám manžel dobrý. Ty se stydíš? Ty se nestydíš, že ne? Vůbec. Ty se tak usmíváš, ty už se těšíš, viď, na tu soutěž.